Kapru, ty vole, nedělej Kapru. Nejdřív nahoru a pak zase dolů. Svítí, svítí slunce nad hlavou, nad hlavou. Svítí a stráž se zelená. Svítí, svítí slunce nad hlavou, nad hlavou. Svítí až háj se zelená. Komu zpívá lesky louka, kdo jen trochu správně kouká, uvidí, co krásy tahle země má. Svítí, svítí slunce nad hlavou, nad hlavou. Kraj se zelená. Koukej do jiné pole. Prstela a dvě mrtvoly na půl. Hej, no, to znášet. Jedno znášet dobrý. Přece znášet. Tak to Marte, máš hlad? Ani nemluv. Ani neříkej. Já teda taky. Jdeš ve velkým to. Ty? Nějaký stáčený surový vína, i nebudu to podporovat. Jo.
nám trošku pršelo, tak máme na sobě velblouda a dromedára. Ale žádný prudký liák, takže pohodu. Kamíno vzalo a co nám dalo? Tak vzalo nám litry potu a možná i nějaké to kilo tělesné váhy. Ale mnohem víc nám přineslo. Přesně nám takový výjimečně plný zážitek. A jedno vím určitě, je úplně jedno, jestli kamíno člověk jde do Santiago, nebo jestli ho skončí kdekoliv jinde. Přinese mu vždycky to samý. A ta poslední etapa je o tom, že se netěší na to, že bude konec, ale začíná se mu stískat po tom, že zítra už nevstane, nevíme si zase baťoch na záda a nebude v tom pokračovat. V tom si myslím, že to kamíno je opravdu jedinečný. Buen camino, muchachos! I hasta la próxima!